Ahoj, vítáme vás u videonávadu, díky kterému si můžete vyzkoušet animaci. Tento návod vlastně ukazuje animaci, kterou můžete udělat na vašem telefonu. Potřebujete k tomu tedy jedině ten telefon a potom nějaký objekt té animace. To si všechno ukážeme a potřebujete taky aplikaci, která je zdarma. Teď vám tedy ukážeme, kde si aplikaci můžete stáhnout. Je tedy na Android i na iOS, takže platforma by neměla být limitem. A asi můžeme jít rovnou na to. Aplikace se jmenuje Stop Motion, tady ji tedy mám nainstalovanou. V ní si můžete tady vytvořit vlastně nový animovaný film, kdy potom po povolení kamery, což už já jsem teda absolvoval, můžete vlastně začít tvořit. A my vám tady něco potom ukážeme, nějaký konkrétní výsledek. Mezitím, co tady vidíte, zrychlený záznam toho, jak jsme tvořili naši ukázkovou animaci, vám nyní vysvětlím podstatu animace. Jak už mnozí z vás dost možná ví, video se skládá z jednotlivých snímků. V Evropě je to zpravidla 25 snímků za vteřinu, které se za sebou přehrávají. V Americe to bývá 30. Tyto snímky při rychlém přehrávání tvoří dojem pohybu. O to se snažíme i tady. Důležité je umístit kameru nebo v našem případě telefon tak, aby se během pořizování snímku nehýbal. Ideální je na to třeba stativ. Nám postačilo umístění na moji tašku v kombinaci s opatrnou manipulací. Při animaci postupně pohybujeme objektem. Po každém pohybu pořídíme jeden snímek, který se přidá do série snímků, které poté tvoří animaci. Tady tedy vidíte, jak vypadá finálně nafocená animace v telefonu a nyní vám ukážeme hotový výsledek. Děkuji vám za pozornost a doufám, že se vám naše ukázka animace líbila. Pokud byste měli nějaké potíže nebo problémy, tak nám určitě napište na náš e-mail, kam nám můžete taky zaslat vaše výtvory, které potom pravděpodobně budeme i publikovat, takže se toho vůbec nebojte. Doufáme, že se budete bavit a těšíme se třeba zase někdy příště. Mějte se.